já jsem Barčí kamarádka. Jo, Lucinka. Tak jdeme hrát tohle, jo? Jestli to znáte, já mám level 48. Já mám level 64. Takže my vás teď na chvilku opustíme, protože teď nás nebudete slyšet. Tak čau. Je to jde na 330. Dívej. Jako fakt. Mě to dává 110. Ale jak 330? Jak to, že? Co? Lidi, co? What the fuck? Ne, já jsem spadla, to tak pitomí. Není, tak máš se soustředit. Já jsem taky třeba spadla teď. Víš, Lucí? Do hajzlu. Lidi, do hajzlu, to se mi fakt nehodí. Já už jsem... Hele, víte co, lidi? Já si to vlastně koupím. Bude to lepší. Já už jsem u stage 8. Co ty? Lidi, what? Co? What the fuck, lidi? Myslím, že to budu mít modrou, ale tak počkat na barunku, zatím budu naběhat sem pása. Už budu mít level 50. No je to hrozný. No tak co říkáš? Já to říkala taky. To si děláte prdel ze mě, lidi. What the fuck, lidi, to... Lidi, co to je za to? Kokosta. Tak jdem zase na to. Come on. Já půjdu za tebou. Já jsem budu 300 věderů. Hej lidi, vždycky, když se chcete vrátit na začátek, tak nechcípejte, ale vemte si ty vinery. Kamo. Už tam nemám nervy. Ještě se dostáváme sem. Kámo, já jsem skoro rychlejší než ona, ta tsunami. U duha je, tak tohle nedám už. To jsem nestihla, to už by jsem byla mrtvá. Ale jakože by jsem hned... Jdi. Jdu na to. Dobře, já 300 vinerů, já dám až 500 vinerů. Uj! Lidi, tak my jsme fakt dobrý. Ne. Uj. Mám level 50 už. Uj. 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 Tak tohle já nedám. Yes. Podívej, jak je rychlej, dívej, počkej. Dívej, jak je rychlej, hoši, dívejte. Kámo. Ale chápeš, on zrychlí, dívej. No já vím. Počkej. Ne, počkej, dívej. Já umřu klidně, ale dívej. Počkej. Teď. Dívej. Já umřu prostě. Mene tak rychle, že to prostě nedám, lidi. Budeme hrát ty motýlky. Ne, ty hra tohle. Já budu hrát motýlky. Prosím, kámoško. No, to bude zase ta nejlepší hra. No, já mám nejradši tuhle. Chceš nějakou tohle? Ne. Lidi, tak budu hrát sama. Škoda, že kamoška nepřišla, tak jdeme na to sami. Tak já se na tebe připojím, ale já se zkusím dostat do stage 10. Jako k tomu medvědovi. No, líbím to.
Co to je? WTF? Lidi, to je lehký a oni prostě padají a umírají. Já jsem hrozně pomalá. No, taky hrozně pomalá, Lucí. A hrála jsi to někdy? Jo, vole. Ty vole, já jsem třeba taky upadla teď dolů. Já jsem nespadla ještě. Já už jsem skoro nahoře. Myslíš si, že? Když jsi skoro nahoře? Jo, aha. Já jsem si myslela, že to je malý. Ne, to je obrovský, teď je to stage. A víš co, když umřeš, tak se objevíš tady. No nic. Kámo, lidi! Takže to je vlastně skoro stejný jak tam ta hra. Kámo. Ale jako je to... Já už jsem nahoře. Kámo, pomoc! Kámo, to je takový skurvý. Děláte si prdel. Však já jsem se objevila na tom stejném místě. Kde? Jako kde jsem teď, dívej, když teď umřu, tak já se spawnu tady. Kde se máš? No, co je? No, Vemeš ty brejle zítra do školy. však jsi si právě. Sorry lidi, jenom tady nějaký borec jako ze třídy. Jo, Wow. jako, hele, tak si ho nevšímejte, jo, lidi. Jenom, že Radko, jenom my prostě natáčíme na YouTube. Do piče. Můžeš mě co mít zítra do piče, vole, ty brejle? Do třídy? Jo, piče. No, tak děkuju ti. Čau. Lidi, tak zkusíme se někam dostat. Já už jsem na stage 3. Počkej, lidi, počkej na mě. Kámo, ale co to je? Co zase? Tohle. Ne, já vím, jakou je cestu. Já už jsem taky tohle... vím, Jak to víš? protože to ukázali tyhle debilky. A já vím pak kudy. Já vím kudy. Ono je to chyták. Víš? On je to totiž chyták. Právě před koncem jsem spadla. To je. Lidi, za chvilku budou končit, protože... Jsi se prdel ze mě. Počkáš na mě, Lucí. Jo. Kámo, ono to neumí skákat, lidi. To neumí skákat prostě. Ale kámo, já taky nemůžu skákat. Už jako ještě tady. Na stage. Jsi prdel ze mě? Ale já tam nedoskočím, kámo. Ty vole. Kam nedoskočíš? Jsem... Lidi, za 2 minuty končíme asi. No za chvíli. Ty vole. Kamo, lidi. Co to je? Za 6 minut lidi musíme končit. A lidi, dejte odběr, like, prosím. Jo, My jsme tu na vašci. jo, a navíc, víte co? Ten borec, jak mi teď volal, no tak jeho bratranec, on je taky jako ještě takový dítě. A borec má 2000 odběratelů. Jo, jako. Neuvěřitelné. Aspoň se dostaneme na stage, prosím. Jo, prosím, odebírejte ještě toho mýho kámoše bratrance. Jo, jaké. Dejte mu odběr. Když tak se jmenuje Koulex X, Koule EX. Kámo, když tak se chodí tudy, jo? Daje! Jsi šla špatně. Nešla. Šla, Však já jsem tady. ale šla jsi špatně předtím, jak jsi tam skákala. Nešla. Musíš jít dolů. Kam mám jít teď? No, tam. Tady, ne? Ne, tam. Tady. Jo. Jak to? Máš. A teď kam? Rovně, počkej, tam, kde je ten coin. Proč? Protože to půjdeš správně. A tam je teď a teď Tam mám to jít je kudy? jen chyták. Počkej, já půjdu za tebou. Ono mi to totiž to leze na nervy. Mám jít teď tudy? Počkej. Kámo, ono
čekat. Já teď mám jít asi sem. Počkej. Já teď už vím kudy. Nesnáším to. Kudy jsi šla? Jo, takže odebírejte prosím nás Jo. a Koulex. Kudy mám jít? Jsem zapomněla. Ale lidi fakt, prosím, odebírejte Kudy nás. jsi šla? Lucí? Čekej. A teď ještě jednou naposled vám řeknu, že ten mýho kamaráda bratranek se jmenuje KOULFX. Jo, Koulex. prostě normálně Koulex. Jo a má, Ne, má profilovku takovou. Wow! já už jsem na Takovou konci. modrou a má tam Roblox postavičku. Já už jsem na konci. Jo, tak čekej. Lidi, já čekám na svou kamarádku a budem končit. Za chvíli. Já vím, kudy můžu. Já vím, Víš? já vím. Tak lidi za chvíli, jo? Tak ahoj. Nazdárek lidi. Tak už jsme tady obě. Tak ahoj. Ale Počkej, pojď. ještě můžeme chvíli. Ahoj. Počkej, kámoško. Ne. Ahoj. A odebírejte nás i Koulex. Jo, tak čau.